Asi... tak nějak. Doufám, že se mě bude ptát na moji knížku a na z Hollywoodu, na film Zrcadla ve tmě, na můj podcast Chci to, ale tuším, že teda možná přijde řeč i na Ameriku. Asi bych se ho zeptala, jestli je grower nebo shower. Mám pocit, že mi vypadne srdce z výstřihu. Já jsem si přitom zakryla mikrofon. Děkuju.